Dobrý den, teda dobrý večer, já zdravím všechny kravťáky. Čím blíž do tobě, tím jsem dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím mu tu záručí. Čím blíž do tobě, tím jsem dál. Tak já jsem prvou všemi. Ty vole. Pomožený jako vyjednávat s vámi. Ahoj, dobrý, já jsem Milo Adam, říkej mi Milf Guy. Protože se snaží vojet mojí matku. Jede po jeho matce, prostě. Která je velmi, velmi vyzrálá žena. Zkušená. Zkušená. Dobrý, teď může někdo další. Tak jo, já jsem Adam, mě říkají Datel. Tvoje tady vypadám podobně jako ten youtuber. Ten kreten. Ten kreten, no. Tak já jsem Mamon a mě říkají hrač. Já jsem to nestihl, ty vole. A teď ten pin, kámo, by to chtělo. Ten pin by to chtělo. Hele, musíš ho znovu zadat, kámo, to je ale náhoda. Tak mi ho řekni, já to tam zadám. Víš ten čo, prdele, čuráci. Já jsem jí prostor. Okej. Můžeš. Sneep chat. Sneep chat.